Před náma zhruba hodinka cesty na jeden pěkný soukromáček. Akorát mám maličko obavy, že tady v tom pařáku to bude takový trošičku mizerie. Uvidíme. Máme jsou když taky nějaký zegrigy, tak to zkusíme chytat ze sloupce a snad se nějaký kapřík povede. Tak a přijíždíme na místečko. Takže biváček máme postavený. Byl teda trošičku problém zapíchnout kolíky, protože zem je tvrdá jako prase, jak je sucho. Ale máme hotovo. Takže tomuhle já říkám úplný luxus na rybách. Granáty tam, kde mají bejt. Prostě výborný. Tady jdeme rozbalit pruty a jdeme na to. Teď si ukážeme, jak navázat šokovku na vlasec. Jdeme takhle tady ty dva konce. Uděláme si takhle smyčku a párkrát otočíme. Jednou, dvakrát, třikrát, čtyřikrát, pětkrát, šestkrát, to je až. Lehce zatáhneme. Vždycky je důležité naslinit, aby se na ten vlasec neprodřel. Teď to samé uděláme z druhé strany se šňůrou. Akorát, že to očko dáme takhle obráceně. Předtím jsme vedli vlasec ze spoda, šňůru vedeme ze zhora. A jedeme. Jednou. Dvakrát. Třikrát. Čtyřikrát. Pětkrát. A šestkrát. Se nasliníme. Lehce zatáhneme. Teď to celé takhle stáhneme krásně. Tady je vidět, jak se nám to krásně spojilo. Pořádně dotáhneme. Tak. Na konce můžeme klidně nechat, já nevím, centimetr. Tak nám to krásně prolítne očkem. Máme spolehlivý, pevný úzel. Teď si ukážeme, jak sestavit celou udici. Takže šokovku máme navázanou. Protáhneme ji gumičkou. Takhle. Dále jde na řadu gumový převlek. Nám to vyjelo. Takhle. Závěska na olovo. Tak. A ukončuju rychlo obratlíkem. Obratlík úplně jednoduchý úzel, klasický, vyzkoušený, který mi prostě funguje. Chytíme, omotáme jednou, dvakrát, třikrát, čtyřikrát, pětkrát, šestkrát, sedmkrát, provlíkneme očkem, nasliníme, zatáhneme. Tak. Konec odstřihneme. Opět zatavíme, aby se nám
pletenka netřepila. Tak, výborně. Tak. Hadičku si tadyhle šoupneme do gumového převleku. Často jde trochu blbě. Je dobrý naslinit. To je doma, že ten jede, že jo? Tak. Na obratlík si dáme návazec. Obratlík takhle krásně přetáhneme gumovým převlekem, který nám vlastně slouží k tomu, aby se nám montáž nezamotávala a zároveň toto se chrání celý ten spoj. Jo? Tady máme prolíčeno na panáčka. Z druhé strany zatáhneme obratlík do závěsky. Takhle krásně nám tam zajede. Nasadíme olovo. A zatáhneme do převleku. Pokud chceme, aby nám olovo při záseku odpadlo, tak dáme jenom na krajíček. Tak se nám to nedaří. Takhle. Jo. A když potom vlastně zaseknete, tak nám to z toho pic takhle krásně vypadne. Jo. Potom kapra krásně zdoláváte, nemlátí mu to v hubě a nehrozí riziko vypadnutí háčku. Nebo ho přinejmenším eliminujeme. Jo, kdo chce, aby olovo zůstalo, tak to tam napere pěkně do zádu. Jo, pak to celý vypadá asi takhle. Takže takhle bychom měli sestavenou celou montáž. Jsou 2 hodiny ráno, přišel nám tadyhle ten krásný šupík. Rovných 70 cm. Krásná rybička. Čistá, zdravá. Tak. Kapříka pustíme zpátky, kam patří. To je pryč.
To je ten nejkrásnější pocit, když takhle krásně ryba vyjede z rukou zpátky do vody. Už to ráno a Fanda má krásný záběr. Vytáhnu tenhle pruty. Ne, šupináč. Ten byl pěkně, víš? To byl vlastně ten, co jsme hned přehodili. Anglická hoda s tím dipem. Tenhle byl jako... Počkej, chlapče. Jsou prostě žili, to je toho. Tak. Jsi naplut? Tak, já si zme... Tak 60. 65 cm. Máme 4:45 ráno. Kluci jsou nevyspalí, protože máme teď jeden záběr za druhým. Všechno kapříci mezi 60-70 cm. Doufáme, že přijde taky nějaký větší. Roman nám zakrmuje. Fanda připravuje na první obídek, i když je teprve asi zhruba 9 hodin, ale dostal chuť na křidílka. Večer bylo několik záběrů proměněných. Bylo asi 6 kapříků, všechno od 60 do 70 cm. Včera jsme vůbec nekrmili, protože jsme přijeli pozdě, ale dneska si to zkusíme prokrmit. Je takový horko, že tady po mě už začínají lezet štěrky. Tak pojď. Máme tu další záběr, Fanda. Je tam. Perfektní. Ten ti dal zabrat, veď? Teď by se hodila i vás. No, tak ten je Fanda krásný. Nemáš květně PRP? 77 cm. Krásný. Takže, Fando,
Super. Vyfotíme se s ním? Tak máme tady úspěšného lovce, který právě zdolal kapra, krásného chlapáka, necelých 80 cm. Jaká byla, Fando, tvoje nástraha? Popka ananas. Vypadá to takhle. Takže je to tadyhle ta krásná plovka od firmy Mivardy. Příchuť ananas. Takže píchni, že to máš na dalšího, jo? Jo. Dělej! Tady táta tahá dalšího kapra. Vypadá to na větší kousek. A první lisec, ale pěkný. Krásný. Peláší pěkně. Je tam. Je chycený takhle krásně na spodní pysk. Takže od rybce na konec ocasu 76 cm. Počkej, ho pojď dál.
Šel nám další kapřík, krásný lisáček, necelých 80 cm. Bohužel nemáme váhu, takže nevážíme, pouze měříme. Jo, přišlo to na této kombinaci. Nahoře plovka, dole klasický potápěvá bojlí, příchuť jahoda. Je to od firmy Mivardy Rapid. Tady jde dolů a dávám ještě takhle broček, aby se nám ta spodní bojlíska nehla. Takže pak to vypadá nějak takhle. Tak a na to všechno ještě dávám pastu, obalovačku, to samý Mivardy Rapid, příchuť jahoda. Jo, je to kombinace, která prostě nám opravdu dneska šlape úplně na 100%. Jo. Takhle nádherně to vypadá. Jdem to tam mrsknout. Tak já chytám tady na tu sestavu stojan Mivardy Tripod Monster. Výborná věc, perfektní, stabilní, robustní, fakt špička. Swingry taktéž od firmy Mivardy. Signalizátory Flyzar Fishstron Q9TX, úplně prostě top věc. Nemůžu si stěžovat. Navijáčky, opět perfektní raketa od Mivardy. Je to naviják Panther SHX. A proutky od firmy Sportex Catapult Carp 2,75 libry, dílka 360. Tak takhle dopadnete, když budete chytat ryby ve 40 stupňových vedrech. Jo, jsem spálený jako prase, nemůžu se ani dotknout kůže. Ty vole, já jdu do vody. Tak máme tady další záběr. No a je to malinký kapříček. Tady aspoň vidíte, že kapr, zhruba 30 čísel, dokáže sežrat 20 kouli, nebo nasát 20 kouli, prostě jako nic, jo. Tak šel jsem zpátky do vody. A je fuč. Tak, máme tady krásný kousek, další. Krásný lisáček. Opravdu nádherná ryba.
bratr Fanda. Takže 2 kapři najednou, tak to je úplně krásný zakončení. Pustil. Tak to je škoda. Nevadí, nahodíme a bude další. Se nám ještě neukázal. Se na ní zvědavej. Jo, ten vypadá krásně. Lisáček? Kapřík se nám pěkně brání. Na montáži je krásně vidět, jak nám odpadlo volovo. Někdo má záběr. Takže bohužel o rybu jsem přišel, zajela do vásky a už nebyla šance. I to je rybařina. Tak výprava nám končí. Kluci odnášejí poslední věci do auta. Fanda, jak se ti to líbilo? Jako luxus. Roman taky spokojen. Až mě to překvapilo. Takže zhodnotil bych to jako opravdu krásně strávený víkend. A někdy příště se tady opravdu rádi ukážeme znovu.
Co říct závěrem? Snad jenom to, že rybařina není jenom o tom přijít k vodě, nahodit a tahat jednu rybu za druhou. Ale je to taky kolikrát pěkná dřina a spousta času stráveného u vody, třeba i bez záběru. V dnešní uspěchané době je pro nás samotné velkým potěšením už jenom to, že se vůbec k vodě dostaneme. A rybu samotnou bereme jako velkou odměnu. Když máme na plutě pěknou rybu, tak jsou to chvíle plné adrenalínu a očekávání. Ale ten největší zážitek, takovéto naplnění, je pro nás a mělo by být i pro každého pravého rybáře to, když vám ryba vyjíždí z rukou, zpět do svého vodního království a vy jí tím darujete život. V tu chvíli byste měli mít onen pocit naplnění a to je známka toho, že to děláte srdíčkem, že jste praví rybáři. Asi takhle nějak vidíme rybařinu my, K-Fish Team.